den z 35. video 31.12.2017. Ahoj Maruško, chci s tebou povídat. Řekni mi, co se bude večer dít. Přijde večer někdo mimo učení? To víš, Rudo, že přijdou, tak jestli může, tak mi řekni, kdo přijde. Tak u tebe jen pan Bůh, pan Ježíš, Uriel, Azrael, Amil, samozřejmě Michal, Rafael a všichni, Gabriel, Marienka, Matinka, Mařenka, a mimo mě, já jsem u tebe, tak chtějí přijít další, ale to by ses napsal, jako vždy jim poděkuj za návštěvu a řekni jim, že na ně myslíš, pak oni odejdou. Co budeš dělat ty se mnou? To uvidíš, půjdem se zase někam podívat. Nech mě hlavně spát, ať mám pěkný nový rok. Vidím, Maruško, jak to utíká a jak jsi nervózní, nebo se mi to zdá, tak budu pokračovat zítra. Ahoj a přeji ti u mě velmi krásný nový rok. Tak jsem tady zase pro tebe, lásko, tady cítím tvoje doteky a tvou přítomnost. Děkuji ti, že jsi pochopila, co potřebuji. Léta jsou léta a potřebuji hodně klidu a relaxace. Cítím ten nápor a únavu. Udělám ti, Rudo, vše, jak si přeješ. To budeš moc hodná. Neboj, až tak ti vše vynahradím. Ty víš. Velmi zdravím, děvčátka. Oni také tebe i hned reagují. Děkuji Mařence a všem, kteří se podílejí na mém učení. Tak zase příště. Ahoj, lásko, Ruda. Ahoj, Maruška.